za hlavu, jo. Tak nikde nikdo. Víš se tam i to rozdíme, já nikdo nikdo. Jo, já nechápu. No, to víš, jo. Vždycky někde proletíme a nikdo nikde vrát. No. Jsi se načetl. Zrovna jsem mluvil o tom, že s tímhle eventem se to docela jako seká, víš? No. Jakože ty to víš, to je mi jasný, ale že i mě. A zdravím Patrika Vachuna. Patrik Vachun zdraví chat i mé spoluhráče. A Godzilla, jakou popularitu? Většinou, když mi někdo něco pošle, tak se to snažím vracet. Pokud to není buchví co, protože já nic nemám, jak to moc nehraju, tak nemám nic. Ten chudej. A jo. Já mám dvě UCčka už asi rok, víc jsem neměl už dlouho. A jo. Godzilla to nevím vůbec. Nevím o tom, že by mi přišlo 40 prstenů. Že já tu hru jako zapnu a pak třeba dva dny nezapnu vůbec, tak já si toho třeba ani nevšimnu. Jsme nějaký pomalý. Taky vůbec nešlo plavat domů. Čau Kubo. Kubo bude hrát s náma určitě. Minule psal, že hraje PUBG Mobile. Ale já už hraju právě jenom na streamu a kolikrát zapnu stream, dáme dvě hodinky a pak dva, tři dny hru vůbec nezapínám, takže... Našel jsem nějaký erbo. To jsi našel? Co? Já tě moc neslyším, ale jdu za tebou. Co jsi našel? A jo. Ty jsi hrozně potichu právě. A Lukina, hele, bacha na to, pokud tam upravíš tu grafiku přes... Že tam ještě je placená verze, která to ví, co kleští tu grafiku. A jakmile to PUBG zjistí, tak jsou za to i permabany. Takže dávej bacha na to, co všechno okleštíš. Tý grafice přes GFX tool. A dobrý den, Nikol. No, jako asi lidem, kteří mají opravdu špatný a slabý zařízení, tak to APK pomůže, ale... Jo, Lucifere, Darku, vůbec se o tebe nestaráme. No, oni jsou tam. Já jdu tady zprava. Tam jsou. Kutej nahoru. Watch out. Nahoře. Popravo. Nepravo. Ne, ne, mezi potr. No Clay. Nice. To jsi skupoval za iPad Godzilla. Je tady někdo běhá, jo? Tak bacha. Kam spadl ten Clay? Tady. A dole ještě někdo běhal, ne? Jsi to zabil Darku? Nebo osmičku, to jsem zabil, jo, zabil. Super. Běhaj, ono ve vodě někde. Ten jeden měl úplně minimum a teď odletěl, teda odplaval, jsem chtěl říct. Jedno jsem zabil, počkej, tady plave další. No, ten odplaval někam právě. Vůbec nevidím. A ten měl úplně minimum, ten dostal dvě hlavy, bo. Tak to nevím, co to je za iPad za 60 eur. Nemenuje se to jenom iPad a není to nějaký tablet z Číny. Ne, ale jako vážně, to nemyslím, jako, že bych si z toho viděl srandu. Ale děje se to, jako.
Zet. A zdravím Maničku. Jak se máte s malým? Ono ne každý tablet je iPad. Čau Dave. A ne každý iPad je tablet. Slyšel jsem horor. Tam byla střelba, že? Taky něco slyšel. Já nemám moc rád ty mediateky. Oni teda šli hodně nahoru. Dřív kolem nich byly různý kauzy a celkově se jim vyhýbám. Ale ono se teď jako tomu už nedá vyhýbat, střední třída už má jenom mediatek. Watch out. Mark the location. Sakra. Má někdo exota? Já mám exota, ale mám tu hráča. No já právě nemám. Díky. Narožokuje auto, prostě co něco nějaký hoří. Jestli to někdo bude. A Michala, jo, je Michala nedám follow, já nikoho nesleduju. Já nepoužívám TikTok. Jo, tady u mě typek. Watch out. Dva. Tři, ale ještě jeden za mnou. Pešajem. Víc. Za to nahitovaný. Nice. Další střelba. Na druhé straně. Aha. Za to mám laklou. Takže si to užíváš, jo? To jsou dva další, dva. Ale na rekol další. Tam další. Na rekol další. Mám lakilou. A máš dobrý pocit určitě. Ne. Jdeme. To jsem mám vyskočili s padákem, takže jsem mám... Obaka dopadli. Parikou. Tak minimálně troje tam jsou. Jdeme na sport. Ostal nahoře. Běžíte vám tam jeden. Dva jsou nok, ještě někde tady běhal. Jo, paráda. To všechno? No ale jsou noklí tady, bacha. Já si mají kámoši někde. Co bude na ten event, jsem šel na event, pán. Jak se dneska máte, kluci, ptá se Nikol. Jo, u mě. Mě zajímalo, jestli přijde někdy odpověď. Jo, Luky, ne to chápu, 30 FPS je málo. Já vždycky říkám, vždycky říkám, že základ je těch 60, aby si zahrál dobře. Já u Gumatře, zdravím tě na TikTok. Ale tu je predmán. Tak jo, teď se nestřílí, kluci, jak se máte? Jo, přede mnou běžej tři. Nepřijde ta odpověď. Velej. Ta odpoj nepřijde. Já to máš, nevím, co jsem ti zdravil. Nevím, kdy jsem získal. No vidíš. To bylo na tom squadu, ne? Na tom squadu, no, si dali nějaký. Furt mám nějaký dropy, ale... Jsou náboj aspoň.
Jsem na škole možná. No, fajn. Nevím. To je zatím dobrá hra. Jo, u mě jsou. Gumater si stěžuje, že má jenom 620 UCček. Já mám dvě UCčka už asi rok. Já pět. A víc už mi tady nikde nebudu, protože tu hru už nebudu podporovat. Kromě toho, že... Děkuji. Tak nevím. A ty pilotuješ? No ale teraz tu zrazu proti nám nějaký slady, teď hrám s tebou. A nebo máš špatného teammatea? Já si ti hraje blbě s Julií. To moc na Julii se soustředí, že jo? Pak si ti hraje blbě. Obedne, nevím, jestli ten hraje. Asi ne. Jo, bugy na mě. Jede. Jede směrem k vám, jakoby. Zastavila. Já nevím, co spát teďka. Mrtvý. Nice. Dalekýš, jo, Dark se zvedl, dobrý. Ale tak já jsem aspoň pro nějaký náboje. Jo? Dobře mi s kým máváš, mám problém se trefit. Tak ale, ani oni se nevědějí trafit. Ani na vás nás netrafili. Leď. Chceš killy? Jo, ani ne. Je to asi jedno. Když bych chtěl ty enemáky najít. Vystřel. Ten dva, já bolím. Jenom dva. Bylo by to víc. Aha. Já jsem to viděl viac. Je to třeba náboje. Nepotřebuješ. Tak ne. Já vezmu díku. To ti stačí, čo máš. Gatka clear. Tu máš shop, nakup. Myslím, že mám prachy, já se šetřím na důchod. Jo, to bych musel mít místo v batohu. Ty batohy by tady mohly zvětšit, od té doby, co přidávají různý blbosti do hry, tak ty batohy jsou prostě malý. Našek. Čau Zize, Ziz PUBG. Ještě, že už jsem projel celou mapu, tyjo, a nikde nikdo není. To asi bojej. Kde jsou? No, camp je v trávě. Ještě tam je ještě tolik lidí, jakoby. Oni mají gilíčka, jsou na kraji zóny. No, já jsem objel celý kraj zóny. Tady byl ten pomeranč takhle. Před nami, asi. Jo, jsou tady kroky. Dva. Nice. Ještě někdo tu je. Tady někde v tom. Watch out. Bacha je za tím určitě, za tou truhlou určitě. No. Už to poznáme. To bylo jasný, že tam bude prostě. To... Jo, ale poprvé, ten první den, co jsme to hráli, tak mě tam hned zabil, že jo? Vůbec neviděl, kde je. No šik. A zase ten event je celkem jednoduchý, ale po dlouhý době se celkem povedl právě. Event. Před námi. Jo, tam za náma byla motorka.
Tak letíme dál. To je žoldr šeněž, jak tady hráš. Kde byla motorka? Kde to? Tady byla právě, no. Prosím, tam je. Ale je pravda, že třeba ten trojzubec ani nepoužívám. Mám ho u sebe, ale nepoužívám. Třeba, kdyby fungoval něco jako katana, jo? Že, to, že by to bylo něco jako takového OP, no. Ale ten trojzubec je úplně k ničemu. Za hlavu, jo? To jezdí furt tak nikdo. Víš se, a my to jazdíme a nikdo nikde. Jo, já nechápu. No to víš jo. Vždycky někde proletíme a nikdo nikde právě. No, nikdo to není vždy. A nějaký vyzvězdy, když k ním dojdeme. Nevím, prečo. Nevím, fakt prský nikdo nikde a už nevím. No, už mi to vadí, ta hra. Že 20 kilo. No tak nikdo nejde prostě. To prostě jako po celý mapě tady lítáme. A zase to chápu, když měl takhle dlouhou pauzu, že člověk trošku zmatený. Ale víceméně ta hra je furt to stejný dokola, takže si rychle zvykneš. Nechtěl jsem vám to říkat, ale letí to vám máte. Blbom, nebo k tomu říkáte. Proletí za nami. No, prostě tady mám týpky, tak pojďte ke mně někou. Já to před nami. Jo, tak tam jsou. Jo, prostě, já nechápu, hele, tý hře prostě nejsou žádný hráči, který bych mohl zabít. Tak to zabijem. Prostě tady lítáš po celý mapě a nic. Ty máš jak za to? No nemám, to byl můj tady ten. Sakra. Ale nejhezčí event bych asi neřekl, že je tohle, ale určitě se povedl. Mně se třeba hrozně líbil ten vánoční. No, mám tam naposleného. Ale normálně jsem mi z toho sekla hra. Mně taky. Ne. Jsem myslel, že to crashne normálně. No, we're the best. Sadím se, že mám naviac kill. Jo, já si taky myslím. No. Já nevím, já jsem nemohl nikoho najít prostě. Však já taky jo. Ale už mám najít, tak. Dark hráči až tolk. Pro větší damage, ale. Koukám, no. Já hraju efektivně. Hello guys, čau lidi, já jsem Fešajn, hraju a streamuji zejména mobilní hry. Proto tě zvu na svůj Discord, který je určený pro hráče převážně mobilních her. Na Discordu se domluváme na společném hraní, dílíme klipy a screeny, ale i bavíme zcela o běžných tématech. Herní tituly se neustále rozšiřují a k dispozici jsou mimo jiné i voice kanály pro komunikaci ve hrách. Hlavně jsme příjemná a přátelská komunita, tak neváhej a přidej se k nám.